Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa. Dneska je to takhle netradiční z naší postele, protože je to jedno z mých nejoblíbenějších míst a vždycky tady ráda takhle odpočívám. A vlastně o takovém odpočívání je i moje dnešní video, kde vám chci říct něco o téhle knížce. Knížka Hygge mě úplně ochvátila a vlastně celkově to téma toho Hygge mě úplně okouzlilo. Hlavně se mi hodně líbil podtitul knížky, prostě šťastný způsob života. To je myslím něco, co hledá hodně lidí z nás, žít šťastný život a být šťastný a spokojený ve svém životě. A myslím si, že prostě není na škodu přečíst si nějakou knížku o tom a nějaký ty praktiky aplikovat do svého života a pak být šťastnější. Zaujalo mě, že Dánové jsou považováni za jedny z nejšťastnějších lidí světa, takže si myslím, že je na místě naučit se od nich nebo pochytit od nich nějaký věci, jak být šťastnější a jak si víc užívat života. Jinak, co je vlastně teda to Hygge? Tak Hygge se dá popsat všemožnými způsoby, a v češtině to vlastně nemá doslovný překlad, ale pro mě je to něco jako pocit štěstí, který prožívám v nějakým vědomém okamžiku, kdy si prostě uvědomím, že teď jsem šťastná. Když si prostě užívám pohodu s rodinou nebo s přáteli a mám ten pocit toho útulna, toho domova a cítím tu lásku v srdci a teď si uvědomím, jak jsem prostě šťastná a jak jsem vděčná za tyhle chvíle, tak to je podle mě Hygge. Jinak téhle knížce, tak ta knížka se čte opravdu hodně snadno, měla jsem ji rychle přečtenou. Já jsem se dívala i po jiných knížkách o Hygge na trhu, ale tahle se mi líbila nejvíc, protože v ní jsou krásné fotky, ilustrace a taky nějaký ty recepty. Jsou v ní opravdu hodně zajímavé informace a tipy, jak vlastně si to Hygge dostat k sobě do svého domova. Jinak Hygge je hodně spojováno s osvětlením, jídlem, dobrou společností. A pro ty, co chtějí mít to Hygge opravdu dokonalé, tak vlastně i s nějakou dekorací. Hodně zajímavý pro mě bylo, že vlastně jedno z nejvíc Hygge období pro Dány je právě podzim. Já podzim miluju, ale hodně lidí i v mém okolí podzim moc rádo nemá, že je špatný počasí a přichází na ně podzimní únava nebo podzimní deprese. A to mi vlastně přišlo jako vtipný kontrast, kdy jeden národ prostě podzim miluje a druhý z něj má deprese. Jak už jsem říkala na začátku, tak vlastně celá ta věc kolem toho Hygge mě naprosto uchvátila, takže jsem se rozhodla, že tomu pověnuju celý měsíc ve svých videích, kdy se je budu snažit naladit trochu do toho Hygge stylu. Uvidím, jak se mi to povede. Tímhle pohodovým a lenošným videem vás chci inspirovat k tomu zastavit se a kouknout se kolem sebe, užívat si ty okamžiky v životě, kterých je kolem nás spousta, anebo který si prostě sami vytvoříme. Takže se už přestaňte trápit špatným počasím nebo čímkoliv další, všechny problémy nechte venku za dveřma. Aspoň jeden den si užívejte doma v klidu, v tom teple, v kruhu nejbližších, anebo jenom sami s dobrou knížkou a s dobrým filmem. Zapalte si doma svíčku a dejte si prostě třeba něco dobrýho. Puste do svých domovů a hlavně do svých srdcí trochu toho Hygge a obraťte tu šílenou podzimní únavu a depresi v užívání si příjemných chvilek. Hygge můžete prostě zažívat při jakýchkoliv aktivitách, kdy jsme s těma, co máme rádi a děláme to, co nás baví. Jsme v klidu, nikam nespěcháme a užíváme si ty okamžiky toho našeho života. Líbí se mi, že Hygge můžete zažívat i při vaření, když se prostě s partnerem nebo s rodinou pustíte do přípravy nějaký večeře a všichni se podílíte na přípravě a užíváte si hlavně tu přípravu a potom to prostě všichni sníte dohromady. U toho vaření se dá parádně odrelaxovat a můžete si prostě společně všichni popovídat a užívat si pár chvil společně a to je přesně to Hygge.
No a co říct na konec tohohle videa? Zkuste si na každém dni najít aspoň jednu krásnou věc, za kterou jste vděční. A když jste třeba smutní, zklamaní nebo naštvaní, zkuste prostě si zapálit svíčku a obrátit ten den k lepšímu a být prostě šťastný. Tak se mějte krásně.